Máme tady první březnové pondělí. Jaro už ťuká na dveře a VIP zprávy na vaše obrazovky. Dobrý večer. Na place to někdy během natáčení mezi hlavními hvězdami pořádně skřípe. Nám o vztazích s Milou Kunis a Rachel Weisz povyprávěla krásná Michelle Williams, hlavní hvězda pohádky Mocný vládce os. Mluvili jsme s ní hned po evropské premiéře v Londýně. To, že je moderátor Leoš Mareš rebel, už víme dlouho. Konflikty k němu patří stejně jako drahá auta, kožichy a luxusní obleky. Tentokrát si ovšem vyměnil názor pěstí s bývalým manželem Petry Faltýnové. A scéna jako z amerického westernu byla na světě. A veselo bylo podle všeho i v Uhříně vsi. Neznámý anonym informoval policii i média, že Josef Richtář napadl Ivetu Bartošovou a ta ho měla vyhodit z domu. Co je na tom pravdy a co se vlastně stalo, to už na místě zjišťuje naše reportérka Lenka Špilarová. Markéta Krajčovičová alias Miss Cake pečení dortů miluje a díky ní ho budete milovat i vy. Svoje cukrářské umění bude předvádět v novém pořadu na Prima Love. A věřte, že půjde o sladkou podívanou, při které se vám budou zbíhat sliny. Teď tady máme rychlý přehled zpráv ze světa celebrit. Herečka Sandra Nováková měla před svatbou s producentem Janem Nejedlým a místo veselky skončil jejich pětiletý vztah rozchodem. A co dalšího nám dnešek přinesl? Muzikál kapely Lucie bude. I když ještě před pár týdny nebylo jasné, zda se spolu členové skupiny a divadlo Karlín dohodnou na podmínkách, vše nakonec klaplo. A dnes se přes 400 zpěváků pokusilo na castingu v hudebním divadle Karlín prospívat do přízně poroty. Známých tváří se tam sešlo víc než dost. Tak na události ze světa celebrit byl dnešní den docela pestrý, co říkáte. Teď už se můžete těšit na vaše oblíbené cesty domů a hned po nich si určitě nenechte ujít nový zábavný pořad s Martinem Dejdarem Bylo meniny. Věřím, že se dobře pobavíte. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Zítra se na vás budu těšit opět v 8 hodin. Krásný večer.